Krásný dobrý podvečer všem u počítačových obrazovek. Venku máme krásně slunce, ale my se dneska budeme zabývat dalším vzdělávacím tématem. Mé jméno je Zlata Butero, jsem jednatelkou portálu Sousede.cz. Kdo mě ještě nezná, krátce o nás. Náš portál se snaží již více jak 20 let pomáhat vám, statutárům, právě zvládání v té těžké agendy, kterou máte, a díky našim vzácným hostům, jako je dneska Pavel Barták, pro vás máme další vzdělávací téma, aby se vám jednodušeji rozhodovalo a mohli jste svoji agendu dobře zvládat. Aby jsme dnešní téma zvládli, tak jenom pár drobností. Prosím, když budete mít dotaz, tak ho tady píšte vlevo dole v chatu. Kdo je na dálku, tak když tak klidně můžete potom dotazy posílat i později. My vám je rádi odpovíme i po skončení webináře. Jinak záznam samozřejmě je, celý webinář je nahráván, záznam bude uložen na YouTube, kde si ho budete moct i najít a samozřejmě i ex post dotazy poslat. A samozřejmě podívejte se tam i na záznamy, které už máme, protože těch témat je samozřejmě spousta. Dneska jsme si pro vás připravili takové speciální téma, je od jednoho z vás, nazvali jsme jako od předsedy pro předsedy, fotovoltaika, zkušenosti z praxe bez obalu. Jsem moc ráda, že je tady se mnou dneska Pavel Barták, který si na nás udělal čas. Ahoj. Ahoj. A vzhledem k tomu, že samozřejmě to pořádání webinářů nejde bez peněz, tak děkujeme i našim partnerům pro vzdělávání. A já jsem moc ráda, že Pavel se ujme dnešního slova, protože je to velký sdíleč. Své praktické zkušenosti teďka vložil do této prezentace. Téma už další zpracoval i předtím, zase jsme ho měli úplně jiného ranku, takže určitě koukněte i na předešlý webinář, který jsme měli. No a protože je Pavel velký sdíleč, jak jsem říkala, tak já už mu samozřejmě předám slovo, ať řekne sám o sobě, o domě a hlavně o agendě, kterou tady dneska pro vás má, protože proto jste tady i vy. Přeji vám příjemný poslech a uslyšíme se v průběhu. Tak už mám slovo, děkuji ti. Máš slovo. Díky za úvod. My jsme se na tomhletom tématu domluvili se Zlatou, protože jsme se potkali na nějaké konferenci, která se jmenovala, jestli se nepletu, Infoterma, a tam ta agenda energetických úspor a fotovoltaiky a vytápění a všeho možného hodně zazněla, tak jsme se domluvili, že protože my máme realizaci za sebou, vyrábíme, byla to cesta strastiplná a že tedy má smysl se o to podělit a podělit se o to ne jako výrobce, jo? Protože všichni ti výrobci vám samozřejmě budou dávat svou agendu, protože chtějí prodat tu kompetenci, kterou oni drží, tu technologii, kterou oni znají, což je určitě v pořádku, ale chci se na to taky kouknout trošku jako nezávisle z toho provozu. Náš dům je 63 bytů a 8 provozoven, jsme trošku atypický dům, ale to asi nevadí pro to, co tady chci říct. Jsme ve svahu, takže jsme technologicky složitější, máme složitý PBŘ a to je docela náročný i na spotřebu. A jinak fungujeme tak jako asi většina jiných domů, správní firma, která se stará o to, co má. Jsme v Praze, takže tady polovina, a ještě na dobré adrese, takže polovina bytů je v pronájmu, byly to hodně investiční byty, takže ne všechny vlastníky seženeme, když potřebujeme, fungujeme v nějakém 3členném výboru a jsme hodně digitálně orientovaní, to prostě moderně. Chceme to, aby nám to nezabíralo moc času, nesetkáváme se příliš fyzicky. O čem já dneska chci tady říkat a ještě vás chci vyzvat, pokud budete mít dotazy přímo při tom, když vám něco nebude jasný, jako chlap nezvládám ten multitasking, ale když to dáte do toho chatu, tak Zlata mě buďte upozorní, nebo já si toho všimnu, protože ta agenda je hodně nabitá, tak se ptejte v průběhu, jo? Když předpokládám, že vy, kteří jste se k tomu přihlásili, tak vás to téma zajímá, protože máte před sebou nějaký potenciál, ať už z masáže nějakých sdělovacích médií, nebo už to zvažujete, tak se ptejte. Takže já vám tady chci říct, co nás k tomu vedlo, proč jsme do toho šli jako pionýři vlastně, protože těch bytových domů je oinstalováno fotovoltaikou jako šafránu, co tomu předcházelo, jak vypadá ekonomická stránka věci, včetně dotací, že jsme dělali výběrové řízení a co zatím bylo, jak vypadala realizace,
co vám samozřejmě ta firma, která vám to prodává dopředu, neřekne, a jaká tam byla potřeba součinnost, protože nedodává se to na klíč. Jo. Prostě pokud chcete, aby to dobře dopadlo, tak fakt musíte stát za zadkem a vlastně si sami dělat nějaký dozor toho projektu. A ten projekt není úplně primitivní. Potom, jaká byla ta realita, to je taky, to vždycky čekáme, protože každý ten výrobce, jsme masírovaní, jo, návratnost za 4 roky a ekonomicky je to všechno zlatý, ale není to teda jako úplně pravda. Částečně ano, smysl to dává, ale je potřeba si některé věci uvědomit. Takže to je tak ta agenda. No a teď začnu ta otázka toho proč. Jo. My jsme měli hodně vysoké náklady na energie na společní prostory, ještě předtím, než začala válka a energetická krize. A samozřejmě taky vznikla ta ekonomická nestabilita, to znamená, naše peníze doslova hnily, fond oprav inflačně na účtech. A tak jsme říkali, jo, tak peníze tam máme a teď máme dost velké náklady, energie téměř 2x dražší, než byly před válkou. Je tady dotace, stát rozdává z našich peněz, tak si pojďme z těch našich peněz vzít. Tam máte i ten odkaz Nová zelená úsporám. A těch peněz není málo. My jsme postavili elektrárnu, která má 50 kW, což vlastně až dosud byla jediná možná, aniž byste se registrovali u energetického regulačního úřadu a měli s tím jako velký nějaký trouble, který nechcete. A dali jsme 75 kWh baterek. A tady už máte první čísla, jo, že 15 000 na kilowatt peak, krát 5 je 750 000 jenom na panely, plus 10 000 na kilowatt hodinu. Jo, to je dalších 750 000. Hnedka 1,5 milionu, vidíte, a to jsme říkali, jo, 1,5 milionu, to tam nenecháme ležet. Jasně, že si ty firmy, které to dodávají, instalují, z toho taky něco vezmou, jsou zbytečně drahý, ale bez dotace to stejně neseženete levněji. A potom, pokud máte sdílení do bytových jednotek, tak máte dalších 10 000 na každý byt, který je zapojený do sdílení. A jsou tam nějaké limity. Ty limity jsou 50% maximálně, stát přispěje maximálně polovinu těch celkových nákladů. No a když si to sečtete, tak vidíte, že můžete dostat 1,5 až 2,1 milionu od státu. Teď nějak už bude, že ty elektrárny můžou být větší, 100 kW píků, takže můžete mít i ten dvojnásobek, ale musíte na to mít střechu, musí se to tam nějakým způsobem vejít. A potom u nás ještě byla jako velká vůle společenství vlastníků. My to máme, takže na našich shromážděních se shodneme na těch věcech, když se to tam dobře podá, takže ta vůle je tam proto důležitá, je dobrý na shromážděních, který možná třeba ještě některý vás teď čekají s finanční uzávěrkou loňského roku, možná už to máte za sebou, ale někde to tak rychle nejde. Tam tu vůli otestovat, nechat se pověřit, sečíst si ty hlasy, poslechnout si škarohlídy, jestli to má nebo nemá smysl. Já, protože jsem tady tu realizaci udělal a náš správce mě poprosil, byl jsem asi v 5 dalších domech tady v Praze a je to opravdu co dům, to jiná kultura uvnitř toho domu. Takže ta vůle je tam hodně důležitá. Je to hodně práce to připravit, udělat nějakou studii proveditelnosti, vybrat někoho, jestli to má smysl, a je to vaše práce. Takže je to potom smutný, stalo se mi to v jednom domě, když potom tam pak lidi říkají, a co já už půjdu do důchodu a proč já bych tady investoval do něčeho, co má návratnost 7 let. Jak jsem říkal, tak u nás to má takovýhle parametry, to bylo to maximum, 50 kW píku, 75 kWh. Pokud si budete číst ten dokument Nová zelená úsporám je volně ke stažení na tom odkazu, tak je docela dobře strukturovaný, vyznáte se v tom. Je tam taky ten limit, že vám přispějou na baterky, které jsou to číslo v kilowattpíkách, což je ten maximální výkon panelu, krát 1,5 v kWh na baterky, můžete si dát větší, ale už na to nedostanete příspěvek. Tak to byla ta motivace, proč jsme to takhle udělali. Byť třeba vidíme, že by se nám hodilo těch baterek 100 kWh. Ten výběr nám trval 2 roky. Jo, a bylo to teda jako docela bolestivý.
protože těch firem, který to umějí, není opravdu málo. Každý se vám to snaží prodat, ale dodat to je velmi složitější. Takže prošli jsme si nějakým procesem. Jak jsem vám říkal na začátku, tak je dobrý nechat se pověřit tím shromážděním vlastníků, protože to dělat jenom proto, že jste do toho fandové, se nemusí vyplatit. O rok později už jsme měli výběrové řízení, nabídky a nechali jsme to shromážděním schválit a od prosince loňského roku jsme to dokončili a v březnu jsme dostali to trvalé připojení k distribuční síti PRE, protože jsme v Praze PRE, nevím, odkud jste vy, PRE je naprosto příšerná organizace, takže se to táhne, ještě nemáme všechno od nich, co potřebujeme, ale vyrábíme a šetříme, to je pro nás důležitý. Jak jsem říkal, ty firmy moc nejsou, chybí profese řízení projektu. Já jsem to musel sám nastudovat proto, že když jsem začal poptávat, jestli třeba správce nám dodá nějakého odborníka, specialistu, který si vezme ten náš barák, řekne, co se tady dá, udělá výběrový řízení, pak nám to pomůže vybrat, my to jenom rozhodneme, pak nám třeba udělá stavební dozor v průběhu té realizace, tak jsme fakt nikoho nenašli. Takže jsem to musel nastudovat sám a to je taky ten důvod, proč jsem si říkal, pojďme to sdílet, protože to má smysl. Je to zatím OK z vaší strany? Můžete klidně do toho i říct, jestli chcete. Vypadá to, že ano. Mlčení ano, je souhlas. Tak jo. Takže před tím výběrovým řízením je vždycky nějaká příprava toho procesu. A já jsem to rozdělil tak, jak jsem to dělal já, nemusí to být nutně takhle, ale přišlo mi, že ty body tam jsou důležitý. To první, než vůbec se do toho pustíme, je vytvořit si nějakou energetickou bilanci vašeho domu. Já jsem k tomu potřeboval nějak účtenky spotřeby elektrické energie za poslední 3 roky, což vlastně získáte buď to i z vyúčtování, který máte výroční v rámci správce vašeho domu, nebo z nějakých účtenek. A měl jsem v tom elektrické energie, ale i účtenky za teplo a teplou vodu. A potom jsme dělali jako analýzu spotřeby toho, my jsme si řekli, když jsme viděli ty účtenky, no většinou se tomu člověk moc nevěnuje, a pak jsme řekli, že jako docela dost, takže takový vedlejší efekt, který to u nás mělo, že jsme si řekli, tak než to začneme stavět, tak se pojďme podívat na to, jestli někde nemůžeme ušetřit. A opravdu se nám podařilo zavést různý úsporný opatření, ať už to bylo v oblasti osvětlení, automatického spínání, přechod na jiný typy světel, kde když se nad tím člověk zamyslel, tak jsme se dostali na významné snížení. U nás ještě teda, zejména u těch novějších domů, které jsou těch 12 let a mladší, jsou vysoký nároky, bohužel, že ty domy jsou přetechnizované a to má pak i spotřebu, takže my máme náročný požárně bezpečnostní řešení plus další spotřebiče. A způsob, jak vlastně dostáváte teplo, to je další věc. Tady možná udělám takovou odbočku. Já jsem si nejdřív říkal, no tak budeme vyrábět teplou vodu, nemusím se starat o rozúčtování, protože teplou vodu měříme a stejně to na závěr rozúčtujeme nějakým způsobem. Ale pak jsem byl poučen, že náklady na výrobu teplé vody nebo náklady na kilowatthodinu plynu jsou přibližně 30% nákladů na elektrické energie. To pro mě byl hodně zásadní údaj. A prý to je proto, že účinnost plynové elektrárny je 30%, tak to tak jako vychází. Takže cenově jsou to taky spojené nádoby. A my třeba v našem domě kupujeme nebo vyrábíme kilowatthodinu tepla za 2 koruny nebo 2 koruny 20, ale my jsme velmi efektivní tady v tom. Pražská teplárenská dodává za 4 až 4,50 a elektrická energie je okolo 7 korun u nás, no, co máme teď nasmlouvaný. A teď mluvím o těch částkách, co platíme, včetně všech daní a takových těch služeb, které jsou záměrně skrytý, aby nebyly vidět. Takže je dobrý si tohle rozmyslet, protože jsem v několika doměch byl, tak tam taky se to uvažovalo, jo, budeme to dávat do teplé vody. Teplá voda bohužel tím, jak je ve výsledku levná ve srovnání s elektrickou energií, tak my to používáme, že tam dáváme přetoky. Když
už máme naplněné baterky, nemáme další spotřebu, tak zapneme spirály do boileru a tím trošku šetříme a nedáváme to někam dál. Takže to je taková bilance, nad tím se jako zamyslet. Ještě si k tomu třeba já jsem si k tomu bral průkaz energetické náročnosti budovy, který kromě toho štítku mívá ještě nějaký popis podrobný, který něco jako říká. Vidíte tam taky nějakou energetickou bilanci teoretickou, ale někam vás to posouvá v tom uvažování. No a na základě toho si pořád vy, nebo s pomocí někoho, ale ne dodavatele, musíte stanovit cílovou koncepci. Jo? Protože v okamžiku, kdy to mu přizvete dodavatele, což já jsem dělal, tak ale je to peklo, protože každý vám řekne, jediní vám řeknou, no a baterky jsou úplně zbytečný a je to, protože nedodávají baterky a tak dále. Takže jako je to dobrý si tu cílovou koncepci stanovit, to znamená, jaká bude kapacita té elektrárny, tak tam jsou ty horní omezení, jo, ERU 50 kW, dneska už můžete počítat 100, no ale to souvisí s tím, jak vypadá střecha, jo, na mapách se podívat, topologie střechy, jsou tam nějaké omezení, jak to na tu střechu můžete položit, já vám pak ukážu, abych se teď nepřepínal, jak si to můžete i sami spočítat, pokud by vás to zajímalo. Pak je tam tím nějaká legislativa, která to omezuje. A pak samozřejmě ty podmínky dotace. Ty, pokud se nepletu, jsou pořád takový, jako jsem vám říkal na tom předchozím obrázku. Potom si jaký musíte rozhodnout o tom ukládání. Jo? Pak vám ještě se zmíním, že můžete ukládat do baterek, můžete ohřívat vodu. A my jsme v průběhu realizace ještě udělali wallboxy, protože tu elektrickou energii ukládáme do baterek těch elektroaut a čím se rozšíří virtuální kapacita baterek a můžete na to čerpat i dotaci. No, potom, co jaký a kámen úrazu je, že většinou firmy k tomu přistupují, jo, my vám dodáme elektrárnu takovýhodle výkonu, pak vám dodáme baterky takovýhle kapacity a pak vám umožníme něco technologicky někam sdílet, něco spínat nebo dávat nějaký přetoky, ale úplně nejdůležitější je profil spotřeby a to je, jak se spotřebovává v průběhu dne, v průběhu dnů v týdnu a taky v průběhu týdnů v rámci ročních období, protože ta praxe ukazuje, že často se ta nadvýroba nesetkává s tou spotřebou. Je tam na to ta baterka, ale i to pořád omezuje, já vám to potom ukážu na našem monitoringu, i to pořád omezuje výkon té elektrárny. Když nemáme tu spotřebu, no tak ta elektrárna omezí ten výkon. To, co vám naslibují na začátku, kolik to vyrobí roční elektrické energie. Nám třeba řekli, že to za rok vyrobí 47 MWh. Mám pocit, že skončíme o 20% níž na 40. Takže jo, je to jako diskutabilní. Tohle všechno je potřeba si zvážit. Pak je tam ještě to provozní omezení a já se k tomu pak ještě dostanu na dalším obrázku nebo na jednom z dalších obrázků. Tady. A to je ta zásadní otázka, co s tou vyrobenou elektrickou energií, jo? V ten okamžik, kdy ji mám k dispozici. A my jsme ji dávali do společných prostor, protože my jsme měli ve společných prostorách roční spotřebu v řádech desítek megawatt hodin, tak nám to dávalo smysl. Jo? Když nám řekli, no, elektrárna vyrobí 47 megawatt hodin a teď my měli na začátku 90, teď pak jsme udělali ty úsporné opatření, tak jsme se dostali na 40, tak jsme říkali, no tak fajn, tak většinu spotřebujeme ve společných prostorech, za společnýma prostorem stejně už je nějaký zúčtovací mechanismus, to dělá správní firma ve jejich účetnictví na základě odečtených nějakých hodnot, tak tím nám odpadne nějaká starost. Přetoky do teplé vody, to je další možnost, ale co mně se třeba ukazuje, je, že nejekonomičtější je to sdílení do bytů, ale má to spoustu ale. Sdílení do bytů je ekonomický z toho důvodu, že pokud vy v těch bytech typicky nemáte tu vyjednávací sílu, abyste si domluvili fakt dobrý ceny elektrické energie. To znamená, v bytech je elektrická energie typicky dražší než třeba v těch společných prostorech, aspoň u nás to taky. A to sdílení do bytů bohužel není technologicky zatím jako úplně zralá záležitost.
A nabízí se dvě možnosti. Ty jsou podle mě hodně klíčový. A když jsem se teď o tom bavil s jedním technikem, který spravuje tu naši elektrárnu, tak říkal, a stejně všichni přijdou na to, že měli udělat jednotné nebo sloučené odběrné místo. A to funguje úplně stejně, jako když vyrábíte teplo nebo vodu. Prostě jedním drátem přitáhnete tu danou komoditu, tady v tom případě elektrickou energii, do baráku a v tom baráku už nejsou ty klasické elektroměry, ale jsou tam podružní, který patří vám, ne tomu distributorovi a vy do toho baráku tlačíte tu elektrickou energii pouze jedním drátem. A potom už můžete na tomhletom jednom drátě velmi efektivně sdílet tu elektrickou energii, protože tam neřešíte, kdo je doma, kdo není, kdo si zapnul pračku, kdo myčku, jestli někdo je přemýšlející a používá to tam, kde je výroba a ne v noci, protože se to nějakým způsobem zprůměruje. Větší dům samozřejmě lepší. A ta ekonomická efektivita je tam absolutně největší. Jo, to když někde uvidíte JOM nebo SOM a v těch nabídkách, tak tam uvidíte, že tam je nejvyšší efektivita. Ona je dána taky tím, že když zrušíte odběrné místa, tak neplatíte za odběrné místo a neplatíte za rezervovaný příkon, což v Praze u PRE činí přibližně 400 korun měsíčně, včetně DPH, jo, krát 12, jsme na 4800 korunách ročně, krát počet bytů, když jich budete mít 100, tak máte 480 000. A to je teď reálný případ, to jsem počítal tady na jednom bytě na jižním městě, takže to tam dává velký smysl. Má to ale nějaký ale, a to je složitější realizace, to znamená, musíte si tam dát ty podružní elektroměry, musíte se postarat o vyúčtování, což typicky musí dělat správce a musí s tím lidi souhlasit. A taky ta instalace trvá delší dobu. Je to tedy fyzický zásah na vstupech, jo? Není to zásah do bytu, je to zásah na vstupech, ta realizace je složitější a delší, ale vyplatí se. Dodavatelé fotovoltaiky to dělat nechtějí, protože s tím je hodně práce, nemají dostatek profesí, nemají dostatek elektrikářů, táhne se to a nikdo nechce, aby se to táhlo. Proto radši volej tu variantu druhou, jo? A to je to sdílení přes EDC. Teď se k tomu dostanu ještě k tomu jednotnému odběrnému místu nebo sloučenému odběrnému místu, každá firma tomu říká jinak. Má to jedno velikánský, nebo vlastně lidi s tím fakt musí souhlasit a musí souhlasit s tím, že si nebudou moct domluvit energie za Bohemia Energy. A na těch shromážděních se tohle to musí hodně dobře vysvětlit, protože to tam vyvolává odpor. A já třeba lituju, že jsme to u nás v domě neudělali. Tak, to druhé je EDC, je elektroenergetické datové centrum, což je něco, co vzniklo loni na konci léta a je to centrum, který zpracovává informace o spotřebě, jsou v tom ČEZ, PRE a ještě někdo, EGD tuším. A to je vlastně výpočetní centrum, datový centrum, který měří elektrickou energii spotřebovanou v tom daném domě a taky vyrobenou v tom domě tou danou elektrárnou. A potom tohleto energetické datové centrum připravuje podklady pro vyúčtování jednotlivými distribučními společnostmi. Takže vy nebo každý dostane už ve svý vlastní účtence, má zachovaný svůj elektroměr, jo, tak tam dostane, kolik ušetřil na výrobě tou elektrárnou na té dané střeše. Ale má to nějaký ale. No, opomenu teda, že jednání s EDC nebo PRE je naprosto příšerná noční můra, ale přesto se člověk dokáže přenést s dostatečnou trpělivostí. Jo. A výhoda je teda že tam nemusíte vůbec dávat nic, šahat do toho, jo. Na dráty se nešahá, je to prostě virtuální záležitost, je to snadno realizovatelný, zkrátí to tu dobu realizace té fotovoltaické elektrárny. Bohužel ale to EDC funguje tak, že ve všech bytech se vymění elektroměry, nebo ke všem bytům se vymění elektroměry a ty odečítají spotřebu po 15 minutách, možná jste o tom slyšeli, a ty elektroměry mají dálkový odečet.
A když je výroba, tak zase ta se taky vyhodnocuje v těch 15-minutových intervalech a rozděluje se ta vyrobená elektrická energie, vyrobená těma panelama, podle takzvaného alokačního klíče. Jo? Takže když tam bude 100 bitů, kdyby byly teoreticky všechny stejně veliký, měli stejný spoluvlastnický podíl, tak každý z nich dostane 1%. Ale když jsou byty větší, tak dostanou podle výše třeba spolu. Můžete si to určit samozřejmě i jinak, ale zatím ta současná praxe je, že se ten alokační klíč určuje takto. Jenomže když jeden byt nemá zrovna v těch 15 minutách spotřebu, jo, a druhý má zase větší spotřebu, než má přiděleno, no tak ten, co nemá tu spotřebu, nedostane nic, tam ten dostane pouze tu část, na kterou má nárok a ten zbytek přeteče. A díky tomu, že to přeteče, no tak to přeteče většinou v době, kdy vám za to ten distributor nedá ani korunu, jo? To je, nebo tak málo, že to vůbec nemá smysl uvažovat. Takže ta efektivita je tady opravdu menší. Je tam výhled do budoucnosti, je to protože teď se tomu alokačnímu klíči říká statický alokační klíč, takže nabízí se, že by mohl být klíč dynamický, kde by ta nevýhoda byla odstraněná, jenomže distributoři samozřejmě na to zájem nemají, takže úplně jako, že by spěchali a lobovali za to, ať se to schválí, tak to teda tak není. No, ale do budoucnosti to smysl má, kdyby byl ten alokační klíč dynamický, tak je tato metoda asi čistší než to slučování odběrných míst. Je tam jedno velikánský, ale teď jsem si to ověřoval opakovaně u elektroenergetického datového centra, protože to je případ našeho domu. My máme, byť je to jeden dům neoddělitelné, jedna střecha, jedny garáže, jedny společní prostory, jo, tak máme do toho domu z nějakého mě neznámého důvodu 4 takový ty Antoníček se tomu říká, ty domečky postavený před domem a z každého toho domečku jde tlustý drát a pak se to rozvádí do nějaké části toho domu. A tomu se říká vůdčí odběrné místo a vy, když budete mít v rámci jednoho vůdčího odběrného místa to sdílení, tak jste osvobozeni od distribučních poplatků. Distribuční poplatky dneska jako šahají k 50% celkové ceny. Jo, takže jestliže budu mít za 7 korun kWh elektrické energie, tak distribuce mě bude stát 3,50 a to už je hodně. Takže pokud byste sdíleli pokud máte více než jedno vůdčí odběrné místo, tak je tam veliký ale na to, jak to udělat. Řeší se to různými způsoby, ale je to velké omezení. My jsme pak ještě v realizaci, když jsme si uvědomili už tom, že teda nemáme úplně správně, my jsme udělali spoustu chyb, ale byli jsme první a nikdo nám moc neradil, tak jsme si uvědomili, že nemáme dostatečnou kapacitu, že nemáme dostatečnou spotřebu. Tak já, přestože nejsem příznivce elektromobility, tak protože se najednou objevil zájem několika lidí mít elektroauto dobíjet, tak jsme zrealizovali ještě v projektu Wallboxy a to nám pomáhá zvýšit kapacitu baterky. Máme ještě to štěstí, že tady lidi nabíjejí i přes den. Takže tady máme ty provozovny, to je úplně nejlepší, protože přes den vám to opravdu rozšiřuje tu virtuální kapacitu baterie elektrické energie. Takže ve výsledku jsem za to rád. Samozřejmě, že těm lidem účtujeme průměrnou cenu, kterou platíme distributorovi nebo našemu dodavateli elektrické energie. A takže jo, není to vůbec špatný nápad. Pokud to uděláte v průběhu projektu, že si to rovnou naprojektujete, což my jsme neudělali, to byla chyba, tak můžete na to čerpat bonus 25 000 na jeden wallbox, což není málo. A ještě kombinační bonus za to, že jste to udělali s elektrárnou. Je tam takový chyták, to vám teď řeknu, když se rozhodnete udělat wallboxy potom nebo mimo, jakýkoliv další opatření nebo úspory nebo investice v rámci Nové zelených úsporám, tak vám tu dotaci nedají, protože je to dotace vázaná na jiná opatření. Když to uděláte dohromady s elektrárnou, tak ty peníze dostanete. To je takový tip. My jsme před 2 rokama, když jsme začali s tím, my jsme začali ještě dřív, ale před 2 rokama, když jsem se na shromáždění ptal,
zda o to je zájem, tak nebyla jediná ruka, která by řekla, já tady chci wallbox. Když jsme ten projekt vykopli, tak nebyla jediná ruka, která by se zvedla a řekla, já tady chci wallbox. A po 6 měsících realizace se najednou objevili lidi, řekli, my bychom chtěli wallbox. Tak je dobrý si tohlento, a vidím, tam mám něco v chatu. Jo, dobrý, nic, co bych měl vědět. Tak hodně, a začal bych tou spotřebou. Dneska, protože se mě občas nějaký domy na to ptají, takže se snažím poradit, tak vždycky řeknu, ukažte mi, jakou máte spotřebu, jo, jaký máte účtenky a bavíme se o tom, co je možný. V některých domech se třeba i stává to, že mají na konci životnosti kotelnu, takže kombinace s novým způsobem vytápění, diskutabilní tepelní čerpadla, ale znám zase dům, kde nemají vůbec baterky a všechno dávají do tepelných čerpadel, protože to má tak velký panelák tady na Praze 13, že se jim to tam vyplatilo. Takhle. Takže existuje žádný dům, nebo nedá se dát úplně obecný návod. Jo. Každý dům bude unikátní. Možná proto nejsou ty profese, který by s tím chtěli radit. Chtějí s tím radit pouze ti dodavatelé, kteří na tom chtějí vydělat. Měli jsme výběrové řízení. To bylo, já jsem takový, že jako teda se nenechám od jedné firmy, takže výběrový řízení, i abych byl krytej, takže jsem to výběrový řízení psal já na základě studia. Měl jsem tu výhodu, že jsem získal konzultaci. Tady máme v Buštěhradu Univerzitní centrum energeticky efektivní budov, což je takový výzkumák Fakulty stavební a Fakulty architektury ČVUT a tam mají jedno výzkumné oddělení fotovoltaické elektrárny, tak tam jsem se šel nachytřit a ten šéf toho oddělení tak realizoval jednu elektrárnu na paneláku, tak jsem od něj získal spoustu věcí, na co je dobrý se ptát. To výběrové řízení má stránku ekonomickou a technickou. U té ekonomické to úplně nejdůležitější jsou reference. Reference realizací u SVJ nebo bytových družstev, to je kvalifikační nebo diskvalifikační kritérium. A já jsem chtěl minimálně 3 za poslední 2 roky a chtěl jsem mít možnost se s někým, u koho se realizovalo, si třeba zatelefonovat. Lepší je to samozřejmě vidět a to proto, že dneska spousta firem jako to neumějí a chtějí se to naučit na vás, takže na to si dejte pozor a pořád to tak je. V současné době už poklesl zájem o realizace fotovoltaik na rodinných domech a tyhle firmy najednou mají kapacity a nemají projekty a potřebují něco dělat. Takže pokud přijde někdo, že už to dělal na rodinném domě, tak je to úplně jiná disciplína než na bytovce. Potom vždycky jsem chtěl, aby to řešení bylo, že opravdu se zamyslej nad tím naším domem, jo? Těch parametrů, který jsem připravil. Ne, že nám dají nějakou kalkulačku z webu, kde je napsáno, na vašem domu vám nainstalujeme takhle velkou elektrárnu a vyděláte tolik peněz. Pozor na to, vždycky je potřeba, aby se podívali, a já vám to pak ukážu, až opustím tady slajdovou část, protože vám chci něco ukázat, že je potřeba opravdu to orientace na světové strany, jo? Jaká je vlastně geometrie té střechy, jestli tam je nějaký zakrytí, není, i prvkama na té střeše a tak dále. A samozřejmě v ekonomice je, co to stojí celkově, jaká je dotace, což zase chcete, aby ta firma za vás tu dotaci vyřídila. Je to fakt úředně náročný proces, protože jednáte se Státním fondem životního prostředí, pod Ministerstvem životního prostředí a jako nechcete ty úředníky se s nima dohadovat. A pak tam chcete výpočet těch úspor, návratnosti a já taky říkám return on investment, kolik mi to za tu dobu životnosti vydělá navíc. Protože to není jenom o tom, že to za 6 let nebo za 7 let se mi to zaplatí, ale chci vědět, kolik toho vyrobím nad to, a to znamená, kolik mi jde do kasičky. O kolik budu mít opravdu snížený ty skutečné náklady na provoz bydlení, na provoz domu. Takže to je ekonomika. Technika.
Zase způsob uložení akumulace, já vám pak klidně můžu i to svoje zadání výběrového řízení nasdílet, nevím, jak to tam potom máme, ale určitě není problém, za mě to není vůbec nic tajného, můžete si udělat Ctrl+C, Ctrl+V, případně to nějak zmodifikovat. Takže způsob akumulace je klíčový a to následné řízení spotřeby. Existují metody, jak řídit spotřebu inteligentně, jako třeba, že zapnu nějaký spotřebiče až v okamžiku, kdy jsou baterky na 70%, že může být třeba pořadí sdílení těch spotřebičů a tak dále. A protože to je pro každý dům individuální, tak je dobře vědět, že technologie, kterou ty firmy dodávají, to umí a že oni vědí, jak to udělat. Topologie, orientace, typy panelů, zase to vám tam potom taky ukážu. To je, prostě panely jsou, to se nakoupí, nainstaluje, propojí, musí se tam dodržet nějaký principy, aby vám to neschořelo, ale když se použijou správné komponenty, tak se to nestane. A to se týká i střídačů a chráničů. Samozřejmě nezapomenout na to, jako když to pak provozujete, chcete to vidět, chcete to monitorovat a taky potřebujete, aby vám to někdo oservisoval, nějaká jednou za rok profilaxe a taky, když se s tím něco stane, nebo když je potřeba nějaký zásah. Potom taková diskutabilní oblast je bezpečnost, protože všechny ty komponenty se dneska vyrábějí v Asii. Jo? A je pak tedy otázka, jestli Asie má mít možnost vypnout vám elektrárnu třeba. Ona si nemůže udělat to, že by způsobila nějakou katastrofu, ale nevím, já úplně paranoidní nejsem, ale když jsem si nechal radit, tak tam tohle bylo taky. A samozřejmě podívat se na podmínky smlouvy, záruky, servisu a platební podmínky. Platební podmínky vlastně patří do té ekonomiky. My jsme to měli tak, že pak uvidíte, co to stálo za chvilku, tak jsme měli rozložené platby, nejdřív nějaká záloha, aby tam byla na začátku byla menší, pak byla druhá záloha až poté, co nám fyzicky přišly peníze na účet od Státního fondu životního prostředí na dotaci a ta třetí byla po převzetí stavby a díla, aby jsme měli toho dodavatele nějak v rukách, aby jsme na něj měli nějaký páky. Oslovili jsme 14 firem, já jsem jich oslovil asi 10, ale pořád se mi tam někdo ještě další do toho cpal. Z těch 14 firem v tom roce 2000, nebo do toho března, února 2024, pouze 4 podali nabídku, to bylo úplně žalostný. To jsem s každou z nich mluvil, protože jsem to nechtěl nechat jako náhodě. Pouze 2 teda přišli do domu, aby se na to podívali, jak to tady vypadá, aby si to nafotili, aby si obhlídli tu infrastrukturu, kam dají ty střídače, kam dají ty baterky, protože to není až tak úplně automatický, že na to budete mít v baráku prostor. A taky byli aktivní v tom, že jsme konzultovali to cílové řešení. Občas, ano, jak tam píšu, vždycky jsou varianty. Já měl občas nějaký nápad, oni mi ho vyvrátili, jo, ale s nějakou argumentací. To je důležitý, protože to ukáže i na tu erudovanost. No pak jsme probíhali tak, že jako, no, tak některé firmy přišly s dronem, nafilmovali si to, naměřili si to laserem, na střechu vylezli, jo, podívali se, nafotili si rozvody, koukli se do jednotlivých rozvodných skříní, jak tam jsou elektroměry, jak tam jsou hlavní vypínače, jističe a tak dále. Pak udělali teda ten návrh toho technického řešení a já jsem třeba požadoval, aby se trefili do šablony toho zadání výběrového řízení, protože to nechcete studovat, jedna firma to napíše ve svém formátu a druhá jinak a vy to potřebujete porovnat, tak to je taky dobrý tip, protože když byste jich pak dostali víc, tak řídit se pouze podle ekonomiky asi není ten nejlepší způsob. A no pro to výběrové řízení, tak některé ty kritéria byly kvalifikační a diskvalifikační, jak jsem říkal. Když tam nebyly ty reference, nebo když jsem si je nemohl ověřit, nebo u jedné firmy mi dali reference, když jsem tam zavolal, říkali, my to ještě nemáme hotový a bylo to hrozný, tak to opravdu zdůrazňuju. A pak jsme to tedy připravili na shromáždění a to vám za chvilku ukážu, kde jsme to všem vysvětlili, jak jsme postupovali, tak jak já to teď dělám tady pro vás na tomhle webináři. A na závěr jsme to nechali schvalovat, měli jsme 2 varianty,
teď nevidím, jak je následný slide, bude to ono. Ne, ještě tadyhle taková perlička, to jako musím, to se omlouvám, ale SPRE je to tak strašný jednání, ale ve všech oblastech, ve všech. Takže já jsem je poptal, protože jsme jejich zákazník, utrácíme u nich dost peněz. Přišel aktivní marketing ze strany PRE, nechte si od nás postavit elektrárnu, říkám tak fajn. A tady vidíte, že nám napsali, že náš dům proto není vhodný, jo? A my teda máme tu elektrárnu v provozu. Já jsem se jich zeptal, udělal jsem print screen, mapy.cz, jo, foto a ptal jsem se jich, jestli naše plochá střecha, nejvíc položená v celém širokém okolí, to je ono. Tak řekli ano, že trvají na vlastním názoru. Tak to je taková ukázka kvalifikovanosti některých, kteří se kasají, že budou stavět elektrárny. Já je podezírám, že to dělají na ovoko, protože musí, pro ně není dobrý, když někdo začne být víc soběstačný. Pak jsme na shromáždění připravili jakou tabulku, my měli 2 varianty a ty byly podle výkonu a kapacity. Totiž ten Lex OZ3, což byl schválený až teď, tak se měl schválit už před rokem, ale jsme netušili, že bude to v té sněmovně vypadat tak, jak to vypadá. Nakonec a je dobrý dát na výběr, tak, ale to říkám zpětně, předtím jsem takhle neuvažoval, že jsme dali 2 varianty a zvolili jsme tu menší, kde vidíte, že cena díla před dotací 3,4 milionů, dotace 1,5, cena díla po dotaci 1,9, roční úspora, kterou jsme vyčíslili podle tehdejší ceny elektrické energie a s tím, že jsme do toho započítali i nějaký další poplatky, aby to byla pravda, návratnost 6,5 roku. Skutečnost taková nebude. Podle mě bude návratnost 7,5 roku. A to protože nevyrobíme tolik, co bylo slíbeno. Tak to je jenom taková ukázka. Ještě to financování, zdůrazním, dostáváte peníze dopředu, což je super. Pokud nemáte dostatečné prostředky na fondu oprav, tak dá se to spočíst tak, že fakt vám ten stát dá těch 50%. Jo. My to měli složitější, protože jsme složitější dům. Ale žádný dotazy? Můžete je dávat i potom, jak říkala Zlata. Realizace, my jsme od začátku toho, kdy to bylo shromážděním schválený, nám to trvalo 10 měsíců, než jsme vůbec začali vyrábět a šetřit, ale 13 měsíců, než jsme to dotáhli do nějakého konce, protože konec není, když vyrábíte, ale konec je, když máte od SFŽP, Státní fond životního prostředí, potvrzeno, že uznává ten nárok dotační, že dokumentace stavební, kterou jste dodali a tak dále, že odpovídá tomu, co jste jim předkládali jako projekt a na základě čeho vám vyplatili tu dotaci, že máte od PRE smlouvu k tomu trvalému připojení do rozvodné soustavy a tak dále. A my jsme, tak trošku já jsem opatrný, protože jak víte, každý předseda má dost hmotnou zodpovědnost za to, co dělá, tak já jsem chtěl smlouvu, aby byla posvěcená právníky, takže nám trvalo měsíc, než jsme se domluvili na tom, aby 2 měsíce dokonce, než jsme se domluvili na znění těch smluv, náš právník, jejich právník, pak jsme dali tu dotaci, oni na to mají 30 dnů a oni to dělají přesně 30 dnů. Pak vám mají poslat peníze do 30 dnů, pošlou vám je přesně za 30 dnů. Jo? Takže dodavatel čeká, dokud nemá peníze, tak nealokuje svoje lidi, svoje zdroje. Jo? Takže 4 měsíce od shromáždění jsme teprve začali něco plánovat, nějakou realizaci, dělali nějaký časový plánování, kdo kdy přijede, kam se postaví jeřáb, kdo se o to postará, jak se to tam nanosí, kdo to zapojí a tak dále. No a nejsou lidi, to je teda druhá věc, protože všechny ty firmy brečej, že když pak dojde na té realizaci, takže ty skutečně zkušený lidi, a ta elektrárna není jako postavit zeď, to je složitější celek, tak to, že nejsou lidi, je taková velká bolístka, což by nás nemuselo zajímat, ale z toho pohledu, že si na ně musíme počkat, takže to tu realizaci právě zpožďuje. A možná tady řeknu třeba, my máme 121 panelů na té střeše, jo? Střecha je rovná, takže to se nevrtá do té střechy, položí se tam takový
konstrukce nosný zatížený betonovými deskama a na to se položí, přidělají ty panely, natahají se ty dráty, dají se tam všechny možný chrániče a to jim trvalo ve 4 2 týdny. Není to úplně primitivní, jo. A když se potom tahali dráty po baráku, máme 2 kilometry drátů v baráku. Neuvěřitelný, když jsem viděl ty bubny, co přivezli. Tak potom se zapojuje ta infrastruktura těch střídačů, napojení do těch rozvodných skříní. To všechno prostě to bylo 3 měsíce jako nějaký práce, nějakých profesí. Tak je dobrý s tím počítat. Já jsem do toho šel naivně a říkám, na konci března to schválíme a mohli bychom stihnout ještě sluníčko v létě. No to vůbec. Tak říkám, jaká je ta realita. A pokud vám bude říkat někdo něco jiného, tak kecá. Je tam potřeba, je to fakt náročný i na vás, jo. Prostě pokud nebudete mít někoho, koho si najmete, aby vám ten projekt celý ohlídal a zrealizoval a oddozoroval, tak pro mě to byl ohromná investice času. Jo? Já jsem to spočet na nějakých 25 člověkodnů za mě a kdybych to věděl, tak teda nevím, jestli bych, ale jo, asi bych do toho šel, ale je potřeba, aby člověk pak nebyl nepříjemně překvapený. Protože ta koordinace s těma profesema, jsme měli projektového vedoucího od toho dodavatele, ale kdybych to nehlídal, tak to by prostě se to táhlo. A tady jenom vidíte, to je takový stručný výčet, co jsem tam tak, jako co mě napadlo, napsal, abyste viděli, že to je komplexní, že těch profesí je tam hodně, že to není jenom v tom, že někdo něco tam položí, zapojí, zapne a jde se domů. A tenhle ten slide, to jde za váma. A nečekejte, že pokud máte správní firmu, že tam najdete nějakýho borce, který vám to takhle udělá. Ani za peníze ne. A to my jsme to naší správní firmě řekli, že to milé rádi zaplatíme. Tak, já se teď přepnu. Zlata nás snad sleduje. Já jdu sdílet obrazovku, kdyby mi to nešlo. Tak já jdu sdílet obrazovku. Určitě sledujem a tvoří se tu i dotaz, tak ty v klidu se přepni a... Jo, v pohodě, v pohodě. Položím. Tak schválně, jestli se to bude přehrávat. No, v rámci předávání elektrárny samozřejmě to je taky velký proces. Dokumentace tam musí být, nejenom pro SFŽP, ale taky pro vás. Takže tady vidíte náš dům, tady je položených 121 panelů, které jsou v nějaké orientaci. Vidíte, že i vzhledem členitosti na každé střeše něco je, jsou tam nějaký budníky, jsou tam nějaké technologické prvky. Tady krásně vidět, jak tam ten budník, že nestíní. Jo, stínit to nesmí, protože často stín na jednom panelu vyřadí celý řetězec z těch panelů. Tak jsem vám jenom chtěl tady takhle ukázat. Já jsem to samozřejmě tohleto pouštěl na shromáždění, aby lidi viděli, protože to není vidět z ulice. A stejně tak jsem jim pak ještě pouštěl videa z celé té další části infrastruktury. Tak, a teďkon. Máme tady potom, Pavle, dotaz, jestli ano. Můžeš, pro jakou firmu jste se následně rozhodli, jaká je spokojenost s dodavatelem. Jo. Hele, já tam mám poučení ze zkušeností, tady takhle to možná vidíte vlevo, tak já se k tomu dostanu u toho. Jo? Já ještě můžu říct teďka, nedávno jsme taky ještě vydávali články, ony ty technologie pořád jdou dál a jsou velmi zajímavé, izraelské, nevzpomenu si teď tu firmu jako na první dobrou, ale s tím stíněním, že oni už dokážou se třeba ty panely vypnout jako po jednom, pokud jsou zastínené, takže potom neovlivní už tolik tu výkonnost. No. Ale ta technologie jde samozřejmě pořád dopředu, takže ono, když to zase někdo bude dělat za rok, za půl roku, za 2 roky, tak určitě ti dodavatelé přijdou i s takovými novými vychytávkami. Díky, že to říkáš, mimochodem my to máme taky, protože tam třeba stačí, když třeba je tam anténní stožár a ten vrhá stín na ten panel, což si řeknete tyčka, anténa, ale ten panel to vyhodnotí, že to je nebezpečný, tak se radši vypne. No. Tak jako
A je taky nějaký požárně bezpečnostní řešení, byla novelizace toho požárně bezpečnostního řešení platná od července loňského roku a to zpřísnilo ty požadavky na panely, to nám to hodilo vidle do realizace, protože se zvětšily potřební odstupy od nějakých krajů střechy, krajů, pokud by tam byly okna, dveře nebo nějaký další prvky, vzdálenosti od hromosvodu. Hromosvody, to je jedna velká kapitola, jo? To je prostě, no, to hromosvodař, ten vypadá to jako banalita, ale bohužel není, a to proto, že se změnily předpisy stavební a když uděláte zásah do stávajícího hromosvodu, tak musíte dodržet stávající normu. Pokud máte starší barák, tak to najednou může znamenat, že děláte nový svody, nový uzemnění, nový tyče Franklinovi nebo aktivní. Je to jako velká věda, no. Takže tak společně se statikou té střechy a přesně, tak. statika, elektrický revize. Řešení, ano, přemýšlet nad tím, jak dlouho má ještě vydržet. Jo. Je tam spoustu věcí. Je vidět, když tě tam slyším, je vidět obrazovka? No, ano, všechno v pořádku. Tak jenom tady ukazuju to, co jsme si zvolili my. Tam Benekov, vidíte, tak to je vlastně výrobce a dodavatel těch prvků střídačů a baterek. Oni teda nevyrábějí baterky, oni to nějak dovážejí, ale dávají to do těch technologických prvků právě třeba z toho pohledu, aby ty data neležely mimo území České republiky nebo mimo území EU. Takže sice výroba Čína, ale není to řízený a spravovaný v Číně. Vidíte, v horní části obrazovky jsou zdroje, takže tam je teď zrovna vyrábíme pouze 4,5 kW, normálně by to vyrábělo víc, ale je to proto, že baterka je plná. Spotřeba domu vpravo dole, to je ten žlutý domeček, je teď to je 7 kW, vidíte, že, takže my teď tu elektrárnu tlumíme, jo, a to je to, co jsem říkal, že mi trošičku vadí, no. Baterka je plná a to proto, že už nemáme spotřebu. My jsme, kromě toho, a ono to tady bohužel není vidět, my tam máme tady takhle ten boiler, jo, tady to smart load je tam napsáno. Kdybych tam teď došel, tak ten boiler bude na 99 stupňů, 500 litrů, bude to nahřátý, jsme teď zrovna právě o 6:30, takže jsme v tom, že nemáme kam dát ten přetok teďkon. V průběhu dne, a bohužel už odjelo, nám tam stálo elektroauto, to tady není vidět, ale tady máme 5 dobíjecích stanic, kde může stát auto, takže to my jsme tam viděli, a to vidím potom tady v nějaké spotřebě, tady je vidět, že, teď doufám, že to ukazuju 25.6., že dneska nám tam ty elektroauta odebrali nějakých 28 kWh, což dobrý jsou, ale vidíte, že některý dny třeba 80 kWh, 86 a za to jsme byli rádi, protože to nám hodně pomohlo k té ekonomice. A teď prostě bylo by lepší, kdyby jsme měli větší baterku. Ale týká se to pouze těch výkonných měsíců a to je květen, červen, červenec. Ty ostatní měsíce už zase ten problém není. Ale je to škoda, protože mohli bychom vyrobit víc. Tak to je tam takovýhle monitoring. Ještě, co je dobrý vidět, třeba tady v tom grafu je vidět, že jsme od ledna vyrobili necelých 19 MWh, když si to vynásobíme třeba 7, tak už vidíte 19 000 x 7, kolik jsme za půl roku ušetřili. Bude to přibližně 20 do konce června. Je to tady vidět podle jednotlivých měsíců, takže tam je vidět výroba, spotřeba, nákup a to jsou v tom ty wallboxy. Tak to jsou krásné měsíce, které jsou sluníčkově vydatný, to je to, co bychom chtěli celý rok, ale nemáme. Takže když se podíváme třeba na leden, tak tady vidíte, že jsme vyrobili 784 kWh, ale spotřebovali 4,1, takže jsme museli velkou část toho nakoupit. No, a pak pro takový lidi, jako jsem já, protože my, a to taky doporučuji, my tento rok jsme stanovili, že ho máme že budeme monitorovat, jak se to chová a pak po tom roce se ještě rozhodneme, jestli najdeme nějakou metodu, jak spotřebovat nadbytečnou vyrobenou elektrickou energii. Ale je to hodně takový nepředvídatelný model, jo, podle toho, jaký je počasí. Třeba jsme měli
v květnu krásně svítilo, teď v červnu bylo takový období, kdy svítilo míň. Jo, je to takový, no, hodně zvláštní. Taky nevíme, že celý nám to může zkazit cena elektrické energie. Pokud by se to všechno zlevnilo, tak se nám ta návratnost hodně posune a od našeho výběrka se elektrická energie zlevnila. Může se taky stát, že vláda rozhodne, že, a to já doufám, že ne, protože budou volby a ty to neudělají, že se bude platit pouze paušál za odběrný místo a nebude se měřit spotřeba. Tím hrozili už historicky a já doufám, že se to nestane. No pak pokud platíte paušál nezávisle na množství spotřeby, no tak není důvod mít vlastní elektrárnu. Jo? Takže tak to jsou takovýhle úvahy. Jo, tady vidíme, za dnešek třeba jsme vyrobili 110 kWh, to není mnoho, ale že třeba tady máme 20. to už nevím, co to bylo za den, tak jsme vyrobili téměř 250 kWh, takže no, je to tak a ta výroba je podle sluníčka, ale podle taky spotřeby. Ještě jsem taky mluvil o tom, že existuje ten portál Nová zelená úsporám. Tam si to můžete stáhnout sami. Ten portál je na to, že to je státní správa, relativně dobrá, takže jdete na bytový doby, řeknete, mám zájem, nebojte, nic to po vás nechce. Máte tady přímo SVJ a bytová družstva. Řeknete, že chcete fotovoltaické systémy, klikne vás to sem, dáte si fotovoltaické systémy a tady někde bude, já jsem tady dlouho nebyl, ale někde tady bude, dokonce dotační kalkulačka, ta tam ještě za mě nebyla, ale někde tady je ke stažení. Někde tady je ke stažení dokumenty. A tadyhle směrnice a výzvy. No a tady si pak stáhnete dokument. Teď, abych tady nezdržoval, tak úplně nevím přesně, jestli se trefím do toho správného, ale když ten dokument otevřete, tak ten dokument je relativně strukturovaný, má nějaký části, má nějaký obsah a pak tam jsou jednotlivý, tak ten je zrovna krátký, tak jsem se netrefil úplně na ten správnej. Jich tady příliš mnoho. Nevadí, ale já jsem chtěl být dost... Jo, já ti rozumím, čas nás tlačí, ale chtěl jsem tady, že tak to tadyhle někde najdete prostě. To mě mrzí. Já souhlasím s tebou, že na to, že to je portál státní správy, tak je poměrně hezky strukturovaný a ty výzvy posílají, takže je dobré se třeba, pokud uvažujete vlastně o té fotovoltaice, tak se přihlásit i k odběru newsletteru, kde potom člověk dostává informace, do kdy, co se má vydávat, takže ty dokumenty potom už si člověk dohledá podle toho, co potřebuje. Tak jsem se netrefil. Nic, jsem si myslel, že si to nenajdu. A ten poslední odkaz, který existuje něco, co se jmenuje PVGIS, Photovoltaic Geographical Information System, a to je online tool, který je poskytovaný EU, a v tom online toolu vy si můžete naklikat tady v tom Photovoltaic Performance, tak to používají ty firmy, jo? Zadáte si tady, pokud jste trošičku techničtí a zorientujete se v tom, tak si tam naklikáte, ono to stačí informativně, takže je úplně jedno, nevím, co tady mám, že to nejde, ale naklikáte si, co potřebujete, řeknete si tam adresu, jo, set location, takže je potřeba tam dát adresu. To si nebudu ukazovat celý, to si vyzkoušíte sami. Možná, že to dokonce najde, jo, našlo mě to. A už tady, jak si dáte adresu, tak pro váš objekt, jenom jsem zadal tu ulici, tak si tadyhle řeknete, kolik toho chcete nainstalovat, dáte si tam, že 100 kW píků, řeknete si nějakou účinnost, takže řeknete třeba 10%, že jsou ztráty v celém tom řetězci, jo, a řeknete si něco, jo, jako jestli na střechy se dávají 15%,
No, ještě o tom jsem nemluvil, já tady dám ten azimut, třeba takhle dám 90 stupňů, to je na východ. Používá se na pokud to jde, tak se na plochých střechách na bytových domech používá takzvaně východozápadní orientace. Východozápadní orientace, nikoli jižní, sama od sobě už se nabízí, že bude mít menší účinnost, protože na jih neotáčím ty panely, ale bude ten výkon rozdělený v rámci dne a to je to, co potřebujeme v tom domě. Takže toho se vždycky držíme, tak já jsem si to takhle dal, jo, a můžeme se na to podívat a ono vám to řekne, helejte, tady takhle vám to řekne, kolik jste schopni vyrobit každý měsíc a kolik to dá za celý rok. Tak to je něco, co používají ty společnosti taky. Oni mají samozřejmě na to nějaký modelovací nástroj, ale je to postavený na těch principech. A tady si můžete udělat takovou jako takový laický odhad toho, co můžete na vašem baráku očekávat. Já samozřejmě používám na to ještě, protože jsem to dělal pro několik domů, to možná jenom řeknu, že mi to chvilku trvalo. Jste určitě zběhlejší než já, když tam zadám tu adresu. To je ten náš dům, který jsem vám tady představoval. Tady jsem si ten dům vybral, zvětšil. Tak tady existuje, zvětšil, už to víc nejde, tak tady existuje v těch tools, tak tady existuje measuring. No, teď to nevidím, to je vždycky tak. Je distance era measurement, jo. Takže prostě si můžete změřit tu střechu, jo, a pak si spočítat, my máme divný dům, ale vy budete mít třeba ty obdélníky, takže si tam můžete spočítat, jak je to veliký, jakou to má plochu a tady máme třeba 333 metrů čtverečních. A dokážete potom z toho i odhadnout, co s tím, kolik se vám tam toho vejde. Tak, já jsem končil, nechcem špatně, teď jsem se ztratil, za to se omlouvám, já vždycky, když takhle něco dělám, tak se ztratím v ovládání, takže ještě jednou. A nebo se vrátím do prezentace, můžu se vrátit. Ano, jsme teď, nevidíme prezentaci. Nevidíme prezentaci, prosím tě, jak se do ní vrátit? Vidíme, výborně. Já potom ještě do té prezentace přidám nějaký ty odkazy. Super, to jsou dobré, praktické. Jo, takže to hlavní, nepočítejte s přetoky, to je prostě nesmysl. Nepočítejte s tím, že někdo od vás vykoupí jakoukoliv elektrickou energii za nějaký rozumný peníze. Dneska tak korunu za kilowatthodinu, to je úplný nesmysl, nedává to ekonomicky vůbec žádný smysl. Počítejte to, jako kdybyste vytvářeli autonomní systém. Byť ta nová zelená úsporám vás nutí, že to musí být připojený do té elektroenergetické rozvodní soustavy, kde nepodporuje autonomní systémy, pokud nejste výrobní hala. Takže všechny ty bytové domy musí být zapojený, ale nepočítejte s těma přetokama, nedává to ale vůbec žádný smysl z pohledu ekonomiky. To, co jsem říkal, sloučení odběrných míst je v současné době nejekonomičnější, sice pracná, ale nejekonomičnější varianta, protože ušetříte za ty odběrné místa. Si jenom připomenu, že když se podíváte do svých účtenek, tak tam budete mít dvě částky. Jedno je rezervovaný příkon a druhý je odběrné místo. To sečtete, vynásobíte to 1,21, protože to v těch vyúčtováních takticky neukazují. To je celková částka, kterou ušetříte měsíčně za jeden byt. Vynásobíte to počtem bytů a 12 a máte roční úsporu a to se pohybuje ve 100 000. Takže aniž byste stavěli elektrárnu, tak tímto způsobem byste ušetřili. A začínejte od spotřeby. To my jsme neudělali, ale asi jsme to tušili, ale protože vlastně jsme byli takový jako pionýři, tak jsme se to učili až teď za chodu, takže od konce. Nevěřte návratnosti dodavatelem, jo, ale všechno, co je pod 10 let, je správně. No, když vám řeknou, že to bude 5 let, a i kdyby to bylo 7 ve výsledku, tak všechno, co je pod 10 let, je OK. My jsme ještě měli tu situaci, že jak jsme měli peníze na fondu oprav, tak jsme nechtěli je tam mít, takže to byla taky motivace. A
tak jsme si řekli, to jsme si dali jako kritérium, jo, návratnost do 10 let. A potom obrňte se tou trpělivostí, to, co vám slíbí, nedopadne. Naším dodavatelem, jak jste se ptali, myslím, že tam ještě něco mám, nemám, nechám tam QR kód, kdybyste si to chtěli, to jsou kontakty na mě. Naším dodavatelem byla společnost BlueNet. My jsme my jsme tam ještě měli Domy sobě, pak jsme tam měli, ježiši, já si teď nespomenu. Měli jsme tam asi 4 firmy, které nevypadaly jako úplně špatně, ale podle mě se potýkali třeba někteří s tím personálním obsazením. Jo? Takže z jedné firmy přišli, pak už se neobjevili. A já říkám, tak máte tam termín, jo? Do výběrka se dává termín, máte tam termín, kdy nám máte dát nabídku, nechal jsem vám 3 měsíce, je to málo, chcete víc, nikdo se neozval, pak se ozvali 2 měsíce po uzavření výběrového řízení a že se strašně omlouvají, že toho měli moc a tak, no a tak takovýho dodavatele nechcete, ale já nechci tady někoho doporučovat, to mně nepřijde jako fair, protože ta situace se hodně mění. BlueNet je firma velká, v těch referencích oni mají asi 200 domů už instalovaných, hlavně hodně mimo Prahu, hodně tam mají tu Moravu, ta firma je z Brna, jestli se nepletu. A strašně záleží na tom, jakou partu vám pošlou na tu instalaci. Už ty lidi jsou ale docela jako fajn. No. Když opustíte ty prodavače, tak pak s těma, co to dělají, je výborná jako dohoda. Mě toho hodně vysvětlili. To já jsem vítal, protože jsem techničtější člověk a chtěl jsem tomu rozumět. Takže je to firma, se kterou si dokážu představit další projekt. Je to firma, když se mě někdo zeptá, tak řeknu určitě oslovte a určitě jim dám dobrou referenci, ale v každém případě řeknu oslovte těch firm víc, protože to nejsou jenom oni. Byli, ještě jsem to zapomněl, Domy sobě, to je Veolia, ty prostě nedodali referenci a myslím, že se v tom trošku jako potáceli, což neznamená, že se nezmátořili, ale určitě vidíte jejich marketing, určitě už něco dělají, nějaký domy už taky osídlili. No. Snaží se. A máme tady dotaz od pana Lindovského, může nám klidně vstoupit, ten je... Určitě. Jo, dobrý den. Zdravím vás, Pavle, zdravím vás, Zlato, dobré odpoledne. Pavle, děkuji za prezentaci. Já mám takovou jako technickou otázku, a to ohledně střechy. A otázka je, jakou máte střešní krytinu, jestli jste to řešili, zatížení střechy, posudek a samotnou střešní krytinu, protože proč se ptám, my máme na domě asfaltový pás, de facto nám bylo doporučeno ho nijak nezatěžovat, aby nepopraskal a podobně. Tak řešili jste to, bylo to nějak jako součástí té úvahy, nemáte z toho obavu, že za pár let budete muset udělat střechu? Výborný dotaz, díky za to si myslím, že by mělo zajímat každýho. My jsme to samozřejmě zvažovali, řešili, my jsme, barák byl kolaudovaný 2012, takže jsme relativně mladý barák. Samozřejmě, že jsme v průběhu dobu řešili i nějaké havárie, že někde při nějakých přívalových liácích zatýkalo a tak. Takže jsme si byli velmi dobře vědomí toho, že když na to položíme panely, takže jako můžeme zaprvé způsobit něco té střeše, tak to bylo první a to samozřejmě všichni v baráku se na to ptali. A taky, když bude potřeba tu střechu opravit, takže na nich leží panely zatížený betonovejma deskama. Takže v každém případě se tohleto, a já to tam asi doplním pak do té prezentace, doporučuje to zvážit, nechat si to posoudit někému, kdo rozumí té střeše. Speciálně u starších střech se doporučuje nejdřív tu střechu, že vždycky dojde na to, že jednou za čtvrt století tu střechu musíte nějakým způsobem prohnat nějakou rekonstrukcí. Jo. Takže určitě se to nedoporučuje dávat na 25 let starou nezrekonstruovanou střechu, určitě se doporučuje tam něco takového udělat. Nás třeba, já jsem si jako říkal, no tak ale co se stane, když fakt je potřeba něco udělat, a to je dobrý, protože na těch plochých střechách, já nevím, jestli bych tady našel někde ty obrázky, jestli tady někde při tom povídání budu hledat obrázky, tak takhle.
Já možná k tomu doplním, že vlastně už při té studii proveditelnosti ty profesionální firmy přesně se přijdou podívat na tu střechu, zeptají se vás, kdy vlastně byla nějaká poslední výměna a vždycky se podívají na její kondici a statiku, protože to může být naprosto jako zásadní pro to umísťování. Já už jsem teda viděla potom v zahraničí umísťování i těch panelů třeba nejenom na střechu, ale na fasádu, na loďie, na fasádu a tak, takže těch možností je vícero, ale možná by to potom neplnilo ten hlavní účel. Jo. No, ale je tam nižší. Jo, jako jedna věc je, pokud já budu vlastnit rodinný dům, tak to dělám, protože mě to baví, myslím to dobře s planetou a nejsem až tak úplně svázaný jako nějakou tou ekonomikou, jo. Samozřejmě, že trošku jo, ale můžu si dovolit být trošku frajer, tak si to klidně dám na plot nebo na fasádu, ale na tom, když my vlastně rozhodujeme za ostatní lidi v tom domě, tak nás řídí čistě ekonomika, jo. Ekologie je schovaná v těch dotacích. No a tady já vám ukážu, jak to vlastně je na té naší střeše. Tady na tom obrázku je to nezdílím, pardon, musím sdílet. Já jsem zvyklý prezentovat při sdílení, takže já jdu sdílet. Sdílíme. 3, 2, 1, sdílet. Tak, teď už dílím, jo? Tak, to ještě trošku zvětším. Tady vidíte, jak je to na té naší střeše. Jo? Tady je tam vidět těch 15 stupňů, je to na nějaký té aluminiové podložce a je to zatížený těma betonovými dlaždicema. A když by se stalo něco s tou střechou, tak prostě sundáte, jako my ne, ale ten, kdo to může dělat, tak prostě sundá ty dlaždice, odpojí ty konektory na těch kabelech, protože to je propojený přes konektory a může to snadno demontovat a může se ta střecha opravit. Což mně přijde jako, že je dobrý. No? Do té střechy se nevrtá, na tu střechu se to prostě pokládá. Tady je to ještě vidět z jiného úhlu pohledu. Máte? Já to z tohohle nevidím. No, kdybych já to věděl, ale je to nějaká... No, a taky to bude něco asi na bázi toho... No, není to... No, já jsem to toho neřezal, takže já nevím, co to je v průřezu. Navrch to má nějaký samozřejmě ochranný nátěr, který i odráží UV záření, odráží sluníčko, aby se to nezahřívalo, takže úplně čistý asfalt, takový ten starý, jak známe, to není, ale abych řekl pravdu, ten materiál přesně nevím. A tady vidíte kluky, jak to montujou. No. Tady, jo, takže takhle, a tady to ještě před tou montáží, tady to je vidět, že prostě je to tam položený. Je to samozřejmě připojený uzemněný hromosvodu, to musí být kvůli požární bezpečnosti. Tak. A ty jsi mluvila, jo, ještě, ty jsi ještě tam říkala jednu věc. Jo, studie proveditelnosti. Děkuji moc za to, že jsi to zmínila. To je velký otazník pro mě. Přestanu sdílet zase. To je pro mě velký otazník, protože když jsem já vybíral, tak ještě nikdo nenutil studii proveditelnosti. Teď, když se na mě obrátí občas tady nějaký dům, tak všechny firmy říkají, no a tady studii proveditelnosti za 50 000, my vám ji vypracujeme a tam už bude statický posudek a posudek té střechy a posudek elektro a vy to můžete použít klidně i pro někoho jiného. To je velká past, jo. Já jsem z toho nešťastný, protože já přeci si nechci dělat studii proveditelnosti od někoho, koho jsem si nevybral. Pokud já si třeba udělám užší výběr, takzvaný shortlist, a dám si tam 3 firmy, tak si přeci neobjednám studii proveditelnosti u každý z nich. Radši bych si objednal studii proveditelnosti u někoho nezávislého, takže já bych to očekával u té profese, kterou já si nasmlouvám, že mi to oddozoruje, ohlídá, vybere a zajistit tu studii proveditelnosti. To je jako velký otazník. Firma, s kterými se i potkáváme, vám by měla nabídnout, co vím, že klidně tou studií proveditelností skončí. Ale je to samozřejmě, pro ně je to taky čas, peníze a ti specialisté, takže pak si to člověk může vzít a může si to vzít i samozřejmě k jiným realizátorům. Ale nikdy by to nemělo být podmíněný tím, že když u vás tady neudělám studii proveditelnosti, tak nedojde potom k realizaci.
Mělo by to být prostě jako oddělené. Promiň, že já ti musím skočit do řeči, omlouvám se, ale skočím ti do řeči. Oni podmiňují, že ti dají detailní nabídku, pouze když ti udělají studii proveditelnosti. Tak to už asi takovou... znám i ty lepší. Jo, ale když třeba já jsem chtěl, protože ta střecha není obdélník, jsem chtěl, a ukažte mi, jak tam položíte ty panely, jo. A protože ta střecha má nějaký profil, tak jako tehdy ne, ale tehdy dneska řeknou, teď jsem byl zrovna jeden barák, který měl částečně sedlovou a částečně pochozí vodorovnou část střechy. A ty řekli, udělejte si studii, zaplaťte si studii proveditelnosti a my teprve vám řekneme, jestli se tam ty panely vejdou. To je jako velká past, protože když máte třeba sedlovou střechu, tak ta nová česká norma na tu požární bezpečnost, jo, tam máte dost otazníků, jestli se vám tam ty panely vejdou, abyste dodrželi všechny ty odstupové a odskokové vzdálenosti. Takže jako je to, pozor na to. Máme tady nějaký další dotaz? Myslím si, že teď ne. Ale skvěle, moc za něho děkujeme. I s ohledem tedy na čas, nechci dneska tlačit, protože to máme jako takové otevřené téma, ale každopádně, Pavle, tobě chci moc poděkovat. Myslím si, že téma si velmi hezky ukázal svýma očima, jakožto realizátora, který prošel nelehkými fázemi a spoustu samostudia. Ale mám z toho radost, teda jako závěr je, že jsem za to rád, jo. Prostě koukám, jak šetříme ty koruny, no. Tak, určitě, to už je potom taková ta radost, která z toho přichází. A dobré je to potom sdílet s těmi vlastníky, že? A když potom cinkne i do pokladničky těch jednotlivých domácností, tak asi pochopí, proč se to celé dělalo. A každopádně, jestli mohu poprosit, já bych tvoji prezentaci potom i poskytla ostatním, takže v ideálním případě ještě doplnit některé ty části, které jsi dneska zmiňoval. Moc děkuji i za ty praktické ukázky, které jsme měli, ať už na mapách, a ještě jsi nám slíbil, myslím, i ten výpočet, kolik těch panelů bychom si tam tak mohli umístit. To je, jak jsem ukazoval, ten PVGIS, Photovoltaic Geographical Information System, a tam kolik se tam vejde panelů, je vždycky každý ten dodavatel dodává panely různých typů. Ne vždycky je nejlepší si dodávat ten panel největšího výkonu, protože tam jsou nějaké záležitosti, jak je ten panel veliký, co jako výška, šířka, nebo hloubka, šířka, jak to mám popsat, je to obdélník vždycky typicky, tak aby se to tam vešlo. A tohleto kladení, potom už ten kladecí plán, to už pak vychází vždycky u toho typického dodavatele, u kterého si to pak objednáte. Ale já jsem to nějak, já to zkusím ještě vymyslet, ten vzoreček, ale mám pocit, že my máme na té naší střeše, která má 300 metrů čtverečních, tak tam máme 50 kW píků, takže dá se tam najít nějaká soustažnost, ale je čistě orientační. No. Určitě. To bohatě stačí, ale tak kdo bude potom chtít ta čísla, tak se může zavrtat hlouběji do té problematiky. Mohou se na tebe ještě, když tak obracet někteří, kteří už jako uvažují. Ty říkáš, že jsi takový stínový poradce trošku. Mohli by se někteří, kteří zhlídnou, budou uvažovat o fotovoltaice, na tebe obrátit? Vidím tady kontakty. Jasně, já tady vidím, že tady máme 3, takže 3, když se na mě obrátí, to dám. Uvidíme, kolik lidí, nejenom, že si to otevře, ale ještě dokoukáš do tohoto konce, 78 minut, tak, ale jo, já to tady slíbím, a kdyby ne, tak nezvednu telefon, ale ne, jasně, jo. Dobře, ok, tak super, děkujeme. Já teda všem popřeji krásný zbytek večera, odpoledne. A kdybyste měli ještě nějaké dotazy, ptejte se, i vy, co nás uvidíte ze záznamu. Moc děkujeme, i pro nás to byl hezký večer, pro mě opět přínosný, ale tuto problematiku probíráme zhora, ze spodu, tak vždycky se člověk dozví něco nového. A já se budu těšit při dalším vzdělávání. Uvidíme, si zase něco i s Pavlem vymyslíme, ale určitě v našem kalendáři už nás potom čekají od září zase další témata. Nejbližší této problematice bude potom zářijové Fit for 55, které bude takové ekonomicko-normativno-právní, protože tady máme krásnou směrnici Evropské unie, která nás bude dostatečně diskvalifikovat, když nebudeme eco-friendly.
Takže na toto téma se taky těším, pro mě bude nové, rozšířené a k němu vás srdečně zvu a samozřejmě i k dalším tématům. Mějte se moc hezky a Pavle, ještě jednou děkuji, hezký večer i tobě. Já děkuji za pozvání, mějte se fajn, ať vám to dobře dopadne, vy, kteří se na to chystáte.